Ahoj děti, je před námi strana 41, kterou začneme prvním cvičením. Zadání si přečteme společně. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Prohlížím si první znázorněný příklad, který je 38 plus 6. A vy už říkáte, hele, tady nám něco může pomoci. Příklad, který už umíme. 8 plus 6 rovná se? Děkuji, to byla rychlost. Rovná se 14. A téhle znalosti my využijeme. Takže 38 plus 6, tady při výpočtu příkladu 8 plus 6 nám vznikla desítka, a tady nám vznikne také. Takže už jsme na další desítce, rovná se 40. A k tomu ještě. 4 jednotky. Takže 38 plus 6 rovná se 44. Dáme na další příklad. 48 plus 6. Takže 8 plus 6 nám stále pomáhá, rovná se 14. Ale pozor, už tady máme 4 desítky. Takže 48 plus 6, 54 a tady. A tady musím něco smazat, protože tady nám už nepomáhá 8 plus 6, ale 5 plus 8. Rovná se? Děkuji. 13. Tak se podíváme do příkladu. 45 plus 8 rovná se 50 3. 53. Zkontrolujeme, svítíme zeleně. Takže si to samostatně dopište, a přejdeme na další cvičení. Ano, děkuji.